Nejlepší hráč utkání z domácí strany, ze strany SKV, Ivan Pergler. Ivane, jak bys hodnotil dnešní zápas? Dnešní zápas bych hodnotil asi tak, že nechali jsme se uspat hrou Trokovic. Ty si tam vzadu chodili, přihrávali a my jsme se nechali uspat. A když jsme získali balón nebo byla ztráta, tak jsme nedokázali rychle přijít do protiútoku a pořádně zakončit nebo vůbec ohrozit branku soupeře. A na 10 střel na zápas nebo kolik se prostě nedá vyhrát. Díky za hodnocení a ať se daří. Tak díky. Trenér domácích Michal Kotlas. Michale, jak bys hodnotil dnešní utkání? Dneska v podstatě v zápase, kde jsme mohli živit nějakou teoretickou naději, ještě přiblížit se na 10. místo, jsme selhali. V podstatě první dvě třetiny jsme byli absolutně jako bez nějaký hrozby směrem dopředu. Soupeř měl pomalou rozehrávku, tím nás v té obraně jaksi uspaval a jako nehrál se nějaký krásný florbal dneska. A padly první dva góly, padly z přesilovek, pak jsme tam dostali po breaku gól a zbytek se odehrál v třetí třetině. No, jsme stoupili ve dvou pětkách trošku aktivnějc, ale víceméně se s náma vleklo to, co jsme předváděli v těch prvních třetinách dvou, kdy jsme nebyli schopni jednoduše rozehrát přes střední pásmo. Směrem dopředu jsme byli pomalí, bez hrozby a ohrožení brány. Toho tam bylo strašně málo a takhle se prostě nedá zápas vyhrát. Takže pro nás teď začíná nějaká etapa přípravy na velice důležitou část soutěže a aspoň víme, na co se teď chystáme. A zkusíme se připravit na další zápasy daleko líp, dolečíme zranění, ať jsme na playdown v plné síle. Díky Michale za hodnocení a díky za hodnocení. Taky díky.